Ahoj, Ahoj. Já jsem rád, že jsi našla čas a přijela si z Prahy vlastně, čili je to už kousek cesty tady k nám do Ostravy a obzvlášť si to vážím, protože v Bevit je možná tisíce lidí, kteří se teprve začali věnovat esenciálním olejům a já vím, že ty už se esenciálním olejům věnuješ hodně dlouho, jsi terapeutka, děláš plno jiných věcí. A mě to samotného zajímá, jak Bevit protěl tvůj život, jak jsi nás našla a jak k tomu došlo vůbec? Tak Bevit protěl můj život skrze nimbový rostlinný olej, který já jsem znala už dřívěžka, ale brala jsem ho i od jiné firmy a došel mi, tak jsem na internetu začala hledat, takže vlastně internet nás propojil, dá se říct. No a našla jsem Bevit a říkám, wow, ryze česká firma, dívala jsem se do nabídky a byla jsem ohromená tou škálou a vlastně se mi splnil takový můj dávný sen, protože já, když jsem dříve pracovala s aromaterapií zahraniční, tak jsem si říkala, kéž by vlastně byla možnost tyto produkty mít tady u nás v Čechách, protože jsem vždycky chtěla podpořit a spolupracovat s ryze českou firmou. Myslím si, že v současné době a kdykoliv předtím samozřejmě je to velmi důležité, aby jsme podpořili to, co máme tady doma. Já vlastně přemýšlím úplně podobným způsobem. Pokud něco nakupujeme, má nějaké dodavatele, tak v první řadě se dívám, jestli je možné to tady získat. V mnoha směrech je to těžký úkol, některých nemožných, ale není to úplně neřešitelné. Něco si můžeme vypěstovat a pozbírat sami. A cítím obrovskou vděčnost, že tak, jak ty přemýšlíš, že těch lidí je hodně a je to docela často, že tady lidé přijdou a řeknou přesně to, co ty, že chcou podpořit českou firmu, tak cítím, že to je vděčnost, ale i závazek, že ti lidé očekávají, že budeme pokračovat v té kvalitě a v tom nastoleném trendu. Nimový olej, ale mnoho lidí by řeklo... Ano, má specifickou vůni, to naprosto souzním, ale jeho účinky jsou naprosto úžasné. Já vlastně ještě předtím, než jsem znala firmu Bevit, jsem z něj vyráběla intuitivně takový prostředek na dětské virové bradavice, které vlastně do týdne vždycky zmizely. Takže to pro mě bylo takový přesvědčení o tom, že to funguje. A ještě vlastně, co mě úplně fascinovalo na Bevitu, když jsem poprvé se dostala na ty stránky, ta obrovská škála produktů, protože mě osobně vždycky zajímalo právě to propojení čistých rostlinných olejů v kombinaci s naprosto čistými terapeutickými esenciálními oleji, protože já právě v tomto spojení vnímám obrovskou sílu. Obrovské posílení. A ten nimový, ty jsi ho na ty bradavice používala čistý, nebo? Já jsem ho právě obohatila esenciálními oleji, takovými velmi silnými. Vím, že v Bevitu teď už existuje směs, teď si nevybavuju přesně název, třeba Protect, ale tenkrát já jsem tam dávala právě směs tymiánu, Protectu, něco vlastně na způsob bodyguardu, oregano, vlastně tyhle ty velmi silné oleje. A myslím, že jsem to i kombinovala s kolidním stříbrem, trochu nějak vlastně intuitivně jsem to a takhle úžasně to zabíralo. Propolis někdy? Ano. Takže to jsem se nadchla, no a pak jsem zkoušela dál, takže z rostlinných olejů další moje wow byl teď mi vypadlo to slovo a ty to víš, semínka, čerstvě se lisuje. Je černý kmín? Taky, to je další můj favorit. Ale čerstvě lisovaný, ale ano, lněný olej, protože to jsme se vlastně bavili v zákulisí. Já jsem si mnohokrát objednala od jiných firem a vždycky tam bylo, že to je čerstvě lisovaný, absolutně čerstvý, ale vlastně vždycky mi vlastně nevoněl. Vždycky jsem tam cítila něco, že dobře, tak je to prospěšné zdraví omega-3, tak ho užívat budu. Ale poprvé jsem Bevitu, když jsem otevřela lahvičku toho rostlinného oleje, tak jsem říkala, jo, tak to je ono. Tam vlastně cítím ty čerstvě namletá semínka a takže jsem se vlastně celý ten rok přesvědčovala neustále jsem se ptala, okamžitě jsem dostala odpověď, naprosto fundovanou okamžitě, takže jsem
vlastně naprosto přesvědčená o tom, že ta kvalita těch produktů a jak ty si v jednom videu zmínil, ta pravda, že je na prvním místě a to je pro mě naprosto zásadní. Pravda, ta spolupráce na čisté bázi a ještě k tomu, když je to česká lokální firma, čistě česká, kterou můžu podpořit a vlastně s ní dneska už i spolupracovat, tak to je pro mě velmi obohacující. Ty děláš terapie, to, co jsi mi o tom řekla, jak to děláš, tak s tím já velice souzním, je to vlastně takový holistický přístup, kdybys to měla přiblížit posluchačům divákům našim, jak to funguje? Tak já vlastně mám za sebou mnoho různých výcviků, například v práci s traumatem, s barvami. Vlastně jsem prošla i aurasomou, takže jsem pracovala s barvami a vlastně aurasoma je založená na esenciálních olejích do nějaké míry. Ale vlastně můj život se proměnil, když jsem se setkala s Ernestínou Velechovskou, kterou vnímám jako svou duchovní učitelku. V současné době spolupracujeme a já vlastně se účastním i vlastně jejich seminářů, kde děláme takové, dá se říct, terapie i kolektivní. A ty se asi ptáš na to trošku přiblížit, jakým způsobem. A jestli případně používáš oleje přímo v těch terapiích? Taky. Dalo by se říct, že jde o takovou příčinnou terapii. Vlastně my s tím klientem hledáme, kde je ta příčina jeho potíží a snažíme se jakoby po takovém vlákenku jít až do toho spouštěče, do toho bodu, kde to začalo a tam se vlastně pracuje tím, že on si pojmenuje, uvědomí si to programové nastavení, ten postulát určitý a potom se určitou formou s tím pracuje, aby se to dostalo do takzvaného stavu neutrality, nula a potom, aby z toho člověka samo vytryskla ta pravda, ta skutečnost, to čisté. To znamená, vlastně je to taková forma očišťování se od těch nánosů přesvědčení. A já mám zkušenost v individuální práci s klienty, ale i ve skupinové, protože pracuji i sama se skupinkama, že esenciální oleje jsou velmi přínosné v tomto procesu. Vždycky intuitivně mi přijde, který esenciální olej by mohl prospět. Vím, že klientovi nemůžu nic vnucovat, takže mu ho nabídnu, jestli mohu mu dát přičichnout a když mu souzní, tak ho nabádám, ať si dá třeba do dlaní, vdechne nebo ho použije, třeba dá trochu na srdce, tak jak vnímá. A zkušenost je taková, že když jsme ponořeni v tom terapeutickém procesu, tak ty oleje působí ještě vlastně na daleko hlubší bázi. A i mám tu zkušenost, že někdy olejček, který třeba voní tak vlastně velmi nenápadně a jemně, tak najednou teprve v takovém tom posvátném prostoru té terapie, té očistné práce se vlastně rozevře najednou ta jeho velikánská síla, protože ne všechno, co je takový wow na povrch, víme to, že vlastně v té jemnosti se skrývá vlastně často ta síla největší a to mě teda vede i ke květovým vodám, které já vnímám nikoliv jenom jako úžasný kosmetický nástroj, ale jako něco, co skutečně působí jak na fyzickém těle, tak ale v našem aurickém těle. A mojí oblíbené vody, samozřejmě růže, taková královna esenciálních olejů, takže i ta růže. Ale například Helichrysum smil je za mě úžasný, řekla bych až terapeutický olej, který samozřejmě ve chvíli, kdy je mu klient otevřen, protože je to specifická vůně a my víme, že nemůžeme jít vlastně přes násilně. Je to taky o míru, je to naše povídání, to znamená vždy jedině ten esenciální olej, který je příjemný, kterému už ten klient je otevřený. A ve chvíli, kdy je otevřený smilu, tak tam je za mě velikánská síla, velká účinnost. A i u esenciální vody to já vnímám jako velmi očistnou, posilující a řekla bych, že nás i dokáže bránit těm vnějším vlivům, které jsou teď na nás. A doporučuješ použít ve spreji tu vodu? Nebo doporučuji použít ve spreji i vnitřně. Víme, že i ty vody se krásně dají použít vnitřně. Existuje nádherná kniha, myslím, že možná ji máte i na e-shopu, používání květových vod. Nejsem si teď jistá, jestli. Ale dají se používat právě i vnitřně a je to třeba pro lidi, kteří jsou opravdu velmi, velmi pročištění, jemňoučcí a třeba i některý ten olej už by na ně byl moc, nebo by potřebovali větší ředění. Nebo děti, tak tady vlastně použití těch esenciálních vod, tady je to naprosto bezpečné a
ty účinky jsou skvělé. Například ta voda z helichrysy úžasně působí na popálení po sluníčku třeba. Jo, to je, omlazuje kůži, je příznivá vlastně i pro naše oční okolí, takže já osobně ty květové vody používám, že je nastříkám na obliči, ale i vlastně do aury. Tak je to nádherné propojení. Jsme byli, už jsem to tady dneska zmínil, loni u jednoho našeho dodavatele v Chorvatsku na ostrovu Hvar. Byli jsme u té destilace, kdy kotel 1700 litrů, kde byl plný toho helichrysy, vydestilovalo se 6 decilitrů toho oleje za 3 hodiny a asi 20 litrů té esenciální vody, ale tam měla obrovskou sílu tady v tomto. Já jsem shodou okolností, protože jsme v přátelích na Facebooku, tak minulý týden tam na mě skočila vlastně taková komunikace s nějakým pánem, který a teď vlastně, když jsi mi řekla, že působíš jako mediátorka, tak mi to všechno zapadlo do sebe, kdy ty jsi tam nabárala trošku, nebo tak inspirovala lidi, ať taky se zamyslí na ten pohled současný z hlediska pojďme být pro mír, vlastně pro harmonii v té společnosti. A ten pán vůbec s tím nesouzněl, ale líbila se mi ta tvoje reakce a po několika odpovědích on ti vlastně poděkoval. Takže to je taky tvoje téma, nějak harmonizovat vztahy celkově? Určitě, já jsem vlastně prošla určitými výcviky, když to název výcvik je takové zvláštní, ale dalo mi to velmi mnoho jako mediátorka. Dneska samozřejmě do toho vnáším i to všechno, co jsem cestou pozbírala dál, takže já tomu procesu říkám uzdravení vztahu. A vyhledávají mě lidi například v rozvodovém řízení, kdy jim pomáhám je provést tím procesem, aby se rozešli v míru, aby ideálně mezi nimi zůstal mír, neutralita. V některých případech se dokonce potom stane, že ten jejich vztah je jenom proměněn a povznese na jinou úroveň. To znamená, jsou z nich dobří přátelé a to potom má samozřejmě dobrý dopad na celou rodinu a zejména na děti. A co se týká celé společnosti, já jsem i zvolila název toho našeho povídání, že mír v nás je cesta. Jsem o tom naprosto přesvědčená, děláme radost, že mám pocit, že poslední dobou stále více lidí si to uvědomuje. A tato situace venku, ta bojová situace, to, že je nám neustále vnucován boj, vlastně válečný stav, tak jenom odráží to, co se děje vnitru lidí. Když to vezmeme tak, že bychom vzali to lidstvo společně a vyextrahovali bychom z toho nějakou takovou esenci, tak to je to, co se vlastně potom odráží v tom takzvaném našem vnějším světě, protože vnější svět je to, co my do něj otiskneme z našeho nitra. A asi se shodneme na tom, že ta současná doba, nemyslím tím několik týdnů, ale i těch několik let, je pro každého z nás transformační. Ať jsme terapeuti nebo nejsme, tak ve svých osobních životech vlastně zažíváme taková dočišťování, takové třeba nepříjemné situace, které ale právě vedou k tomu, aby z nás bylo vytaženo to, co ještě je potřeba, aby jsme se na to podívali a aby jsme to v sobě usmířili. Protože to je vlastně ten jediný nástroj, jak proměnit potom společně i ten náš životní prostor, který sdílíme venku. A proto asi všem, kteří jsme se nějak rozšiřujeme ve vědomí, tak je nám jasné, že když někam posíláme zbraně, tak podporujeme válku, podporujeme zabíjení lidí a je úplně jedno, na jaké straně lidé umírají. A poslední dobou vnímám, to jsme se o tom taky bavili, že jakoby slovo mír nebylo vlastně vhodné používat, ale my, dokud nezačneme se bavit o míru, dokud si neřekneme, tím tématem, tím naším záměrem je vytvořit mír nejprve v sobě, mezi sebou, mezi námi, mezi nejbližšími a poté teda tím tvořit to prostředí venku ve státech a mezi státy, tak dokud nebude toto téma na povrchu, tak není možné, aby se manifestovalo venku. Takže já vlastně, teď jsem byla ještě pozvaná shodou okolností na jeden festival a to téma té přednášky je stejné, protože mám pocit, že to je potřeba, aby do prostoru šlo. Souvisí to i z jedné věci,
předevčírem tady měl v Brušperku přednášku Honza Vojáček. Bylo to příjemné, že po pár letech jsem se s ním zase setkal a on tam říkal, on tam měl chvilku se bavil o těch rouškách a připomněl, že neexistuje jediná studie, která by prokázala jejich nějaký prospěch nebo zdravotní prospěch nebo dokonce prospěch v oblasti nebo v průběhu pandemie. A naopak já jsem slyšel číslo 40 studií, které hovoří o negativních účincích. A přestože není žádná studie tak když si vzpomeneme na tu dobu před 2 lety, tak vlastně ta společnost byla prakticky úplně ovládnutá názorem, že to je prospěšné. Většina lidí to přijala, nosilo se to v městě, prostě v obchodech, všude. A vlastně podobně, co si řekla, že některé témata jako kdyby se ani nesměly otevřít, že jakmile kdyby někdo začal o tom mluvit, tak už to je samo o sobě bráno, že to je nějaký troll nebo konspirace nebo něco negativního, takže a souvisí to s tím tématem míru, že jo. Prostě být ochoten říct svůj názor, přijmout druhý názor, ale vlastně rozvinout diskusi nad něčím. Která je taky vlastně dneska zakazována, protože diskuze nad některými tématy, to si vlastně teďka říkal, není vhodná. A současně nás tato doba vede k tomu, aby každý z nás bude v jednu chvíli postaven před to si vybrat. Čemu sloužím? Úplně přesně. Čemu dávám svou sílu? Přesně tak to vnímám, že můžeme oddalovat nějaká rozhodnutí, ale přijde doba, kdy budeme muset říct tak nebo tak. Přijde okamžik, kdy budeme muset si vybrat, protože nejde sedět na 2 židlích. Zájem. Nejde. Ano, buď strach, anebo láska. A souvisí to i s tím, že jako člověk a někdy i jako společnost budeme muset říct ne, toto nechceme, touto cestou už nejdeme, chceme to jinak. Já jsem, než se k tomu můžeme vrátit tomu tématu, ať na to nezapomenu, já tady mám před sebou jednu krásnou referenci, kterou nám napsala paní Hana Slováková. Já tímhle zdravím Hanku. A zjistil jsem, že se znáte dokonce. Že jsme spolu ve buňce, skupince. Ano, jste tým. Tak já bych trošku, pokud můžu, bych ji přečetl. Určitě. Jenom zase udělám takový krátký disclaimer, že přestože se trošku týká zdraví, tak není to návod ani na léčení, není to návod ani na prevenci, je to čistě názor této paní a ještě jedné paní doktorky, ale prostě z toho studijního a vědeckého hlediska si ji můžeme přečíst. Tak ta paní Hana Slováková 11.7. v červenci nám napsala toto. S laskavým svolením mé kamarádky, oční lékařky, sdílím její zkušenost s proteinem C60. V loni prodělala covid a pak po druhé dávce očkování měla zánět srdečního svalu, plus jí začaly černat dole nohy. Letos v únoru se mi svěřila, že již začala sepisovat svou závěť. V březnu se mi nadšeně vyprávěla o svém čerstvém životním objevu, nadstandardní kvalita, čistota a účinky produktu Bevid Love a můj pocit, že by ta C60 mohla pomoci. Po první lžičce C60 mi hlásila, že zažila nástřel energie a že to její doktorský mozek nechápe. Po druhé lahvičce C60 si zakoupila ve svých 63 letech elektrokolo, protože přišel výrazný a neodbytný pocit, že se prostě musí hýbat. Týden na to si vyrazila na 14-kilometrový výstup na Labskou boudu a zpět. To byl květen. A v červnu mi napsala oficiální e-mail, kde mi děkuje, že jsem ji přivedla k Bevit, nebě ve vděčnosti a přesvědčení, že jí C60 zachránila život. 2 dny jsem byla v slzách dojetí a tak slovy nevyjádřitelné poděkování posílám panu Černotovi a celé unikátní společnosti Bevit v hluboké úctě. Slovy mé kamarádky, jen ať se všichni dozví, jak může C60 pomoci. Děkuji mnohokrát. Takže to nás samozřejmě těší, že dostáváme takovou referenci, ale vlastně je docela možné, že kdyby ty si nějak nezarezonovala s Bevit a nerozhodla se, že budeš budovat tým, že bychom nikdy takovou referenci neměli. No ale teď se děje to, co jsme si povídali, že vlastně jsme propojování, že nás vesmír spojuje, podobně smýšlející, protože jsme tady celý den vlastně v zázemí a co si povídáme, tak víme, že si všichni rozumíme, že se díváme. Máme ten pohled na život a na svět je stejný, velmi podobný. Jinak moje zkušenost s C60 je obdobná. Neřešila jsem sice žádný závažný problém na první pohled,
ale zažívala jsem takové období větší únavy a nějak intuitivně by mně přišlo, že by to mohlo být i v souvislosti s novou 5G anténou, kterou nám postavili. Nevím. Nicméně okamžitě mě přišlo do hlavy, že by stálo za to otevřít další lahvičku C60 a během pár dní byla ta podivná únava pryč. A moje úplně první zkušenost C60 je, že opravdu jsem doslova po první lžičce pocítila obrovský příval energie. My jsme se taky tam o tom v zázemí bavili, že to mnoho lidí takto pocítilo, zejména když vlastně neřešili žádný akutní stav, tak moje zkušenost je taková, že když potom něco takto prudce zareaguje, tak to znamená, že se něco v tom těle uvolní, co bylo potřeba a projeví se to tím velkým přívalem energie. Takže za mě je to úžasný produkt a velmi oceňuji, že hlavně z toho počátku se nějak nemluvilo úplně o zázraku, ale úplně jednoduše se tam dalo těch desítky studií. A to se domnívám, že mluví za vše, protože na to ty studie existují. A ještě nevím, jestli jsme úplně dostatečně vypíchli tu absolutní čistotu a absenci veškeré chemie, což je něco, co je taky tím důvodem, proč tady jsem a proč mám absolutní důvěru vlastně dneska už k jakýmkoliv dalším produktům, které budou. Dozvěděla jsem se dneska o mnoha a jsem si jistá, že já si jsou čisté. Někdy dostávám tu otázku, jak to, že Bevitu se tak daří, že tak já nevím, jednak říkám, bylo nám to umožněno, jsem za to vděčný, ale vlastně si uvědomuji taky, že svoji roli sehrály ty jednoduché myšlenky. Prostě udělejme to čisté, nepoužívejme žádnou tu chemii, nejraději bio z divoké přírody, zpracujme to šetrně. Čili vlastně úplně jednoduché věci a člověk ale zjistí, že nejsou běžné. Nejsou až tak běžné a v té jednoduchosti je ta síla potom. A té čistotě, ta kvalita se nedá ničím nahradit. A ještě jestli můžu k tomu zmínit pravdu, protože asi se možná taky někdy potkáváte s lidmi, kteří říkají, no já už jsem vyzkoušel všechno a vybíral jsem všechno možné a mě nic nezabírá. Ale moje zkušenost je taková, že my nejdříve musíme ubrat, než něco přidáváme. A to často nám se nechce se něčeho vzdávat. Takže v prvé řadě ubrat těch přesvědčení, které tam máme. Pokud jsem přesvědčená bytostně, třeba nevědomně, o tom, že nestojím za nic, nezasloužím si žít a že prostě nemoc patří ke stárnutí, tak asi těžko mi bude fungovat cokoliv. A většinou se i k takovému nastavení pojí i taková ta nechuť proměnit životní styl. A já vždycky lidem říkám, že pokud aspoň trošičku nepromění stravování, nemusí to být úplně z 0 na 100, jo? Že z masožravce se nemusí stát během týdne vegan, ale uvědomovat si a postupně prostě se něčeho začít vzdávat a úplně jednoduché věci zařadit. Může to být třeba odvar z kořene pampelišky. To zase, když lidé říkají, že ty výrobky jsou třeba nedostupné pro ně finančně. Není potřeba, a já dokonce i často lidi v mé skupince, což je takové zvláštní, že nejdřív všichni jako opatrně, pak se registrují a pak řeknou wow a teďka chtějí nakoupit všechno najednou. A mně se často děje, že naopak já vlastně ty lidi krotím. Já říkám, ne, klid, máš opravdu takový přebytek, jako jestli skutečně máš, tak si to kup, ale není to vůbec potřeba. Není to potřeba. Nejdřív je potřeba, nebo já doporučuji ubrat a začít třeba jedním produktem, začít pozvolna a pozorovat. A vidím, že když někdo skutečně je ochoten takto celostně, holisticky k sobě přistupovat s velkou pokorou, tak mu skutečně stačí těch produktů pár, ale zužitkuje je 100%, zužitkuje je s vděčností. Vlastně to tělo rezonuje třeba i s daleko menším množstvím, takže si koupí tu C60 a bere ji 2krát denně na špičku nože, ale k tomu přidá i tu další práci vnitřní na sobě a ono se to projeví. Protože život je takto nastaven. Vlastně my když máme vnitřní víru a obrátíme se do nitra, tak je nám vždycky pomoženo. A neexistuje nic, co by nám bránilo tomu, a už vůbec ne, že nemáme peníze třeba. Já bych nezapomněl, kdyby někdo souzněl tady z našich diváků s tím, co říkáš. Máš nějaké stránky, kde by se na tebe mohli obrátit případně? Ano, mám stránky luciemeškanová.cz anebo na facebookových stránkách, ale na tom webu www.luciemeškanová.cz, tam je na mě kontakt, takže určitě se můžete obrátit. Já s tím tak souzním to, co ty říkáš, že
hned jsme se bavili, mám jednu paní, která je vážně nemocná, tak hned jí doporučím, jestli tam bude vůle, ať se s tebou pobaví o těchto věcech. A já skoro na každé přednášce, co já dělám, mluvím o těch lékařích zdarma, nebo pití čisté vody ze studánky, procházky v přírodě, sluníčko. To jsou vlastně levné věci, které má dostupný každý a můžou mít někdy až zázračné účinky, anebo odvar z kořene. Přesně. To už je jedno. A hlavně lidi potřebují se vypovídat. Oni potřebují, jako když třeba řeší nějakou závažnější těžkost nebo nemoc, tak oni potřebují ten klid, oni potřebují ten vnitřní mír. Moje poznání je i takové, že není funkční bojovat s nemocí, není funkční bojovat s nějakými parazity. Co je funkční, je vytvářet a dávat plnou pozornost prostředí v sobě, harmonickému prostředí, které vytvářím. Dokonce mi v jednom naladění přišel i takový obraz a jsem to zkusila praktikovat na sobě, jako všechno nejdříve na sobě, že opravdu za každou disbalancí je nějaká, dejme tomu, může být i entita. Víme, že prostě ty parazitální plísňové zátěže se docela těžko odstraňují, ale když jdeme takovou tou bojovou formou, jakože teďka do sebe naleju tohleto, já to tam zlikviduji a už bude čisto, no tak v jakém nastavení to děláme? Co tím podporujeme? Vlastně zase ten boj. Když ale tu pozornost a ten záměr je v tom, nechtě mi pomoženou, jak jen to jde, což je obrovská podpora, protože my jsme tady v prostředí svobodné vůle a když to nazvu to otevřeně, tady si to můžu dovolit, bytosti světla jsou nám nápomocní, ale musíme si o to pomoct říct. A když toto učiníme, pak proměníme to, co v danou chvíli můžeme, ubereme a veškerou pozornost dáme tomu harmonickému v nás, tak třeba se nám může stát samotným nebo s pomocí terapeuta, že zavnímáme i třeba určitou entitu, která tam s tou nemocí je spojena. A my s ní můžeme promluvit. My můžeme říct, tady pro tebe vlastně není harmonické prostředí. Tady, když já vytvářím, dejme tomu, když to převedu do té běžnější mluvy, když já ve svém těle vytvářím zásadité prostředí, tak tobě se tady nebude dařit. To znamená, ty budeš muset bojovat, ale pro tebe existuje nějaký jiný prostor. Tak jestli ti můžu nějakým způsobem pomoct, tak ty můžeš tam se vyvíjet v lásce a harmonii. Ono to možná to zní tak jako dětsky a pošetile, ale velmi dobře to funguje, protože to je právě ta absence boje. Protože pro každého je prostor, kde může sílit a růst. A za mě končí parazitická doba. Ono se to projevuje tím, že se víc vlastně zviditelňuje venku. A když dáme sílu míru, harmonii, a můžou nám k tomu velmi pomoci právě esenciální oleje, protože všechno začíná v naší hlavě, v těch přesvědčeních, tak se skutečně mohou dít až zázraky. Tak to jsou nádherná slova. Já ti děkuju, že jsi sem k nám přijela do Ostravy a budu se případně těšit někdy zase příště, že nás navštívíš. Já moc děkuju za pozvání, moc jsem si to tady užila, bylo mi ctí. Taky ahoj. Ahoj. Ahoj.